Já točím, víš? Zkus to, zkus to respektovat, prosím, ano? Ne. Pš. Chápeš? Já tady u Gwendolymu, víš, tu video? Ne. Čus, já jsem dalšího nejka, dneska dalšího nejka z Lucky Bloku, dneska nejsem u Bozy. Ahoj. Jo. Dobře, tak jo. Už jsem tady zase. Vidíte sami. Nicméně dneska, tady mám takovýhle hvězdičkový lucky bloky, který prostě, hej, nevím, co budou prostě spawnovat. Co jsem se koukal, by měli spawnovat docela dost dobrý věci. Pro info, abyste neříkali, že jsem vám tady sliboval, že to bude spawnovat dobrý věci a pak to nic se spawnovalo. Čučte na ty věci, na ty zbraně, všechny možný armory, všechny různý sekerky, všechno, no. Je toho vážně hodně. A jestli nám to ani jednu věc nespavne, tak fakt nevím, co už tím pádem máme dělat, aby nám to spavnovalo ty věci. Co jsi to tady dal? Proč jsi tady dal? Zahrajeme si šachy? Jsi dement prostě. To nejmožně dneska už to fakt nejde. Okej. Lidi, jdeme se o to vrnout, jo? Jdeme se o to vrnout. Tady... šachy. Co? Bereš si bílý nebo černý? Proč? Proč se hrát šachy, bože? Lidi, dejte 1000 lajků pro Bozyho a jeho šachy, jo? Ano, prosím. Ano, prosím. A uvidíme, co z toho bude fakt padat. Jdeme se o to vrnout a dá to lidi. Teď! Dobře, tak uvidíme. Wow, já jsem dostal krásnou věc, kterou já úplně totálně miluju. Bozy? Dar? Počkej, ty máš jinou hlavu! Jo, vypadám jak... Zachráním tě, jo. Tak mě aspoň zabij. Chcip. Konečně mě můžeš aspoň jednou v životě zabít, co? Chcipni. No. Jo, máš rád, cože? Ty kráso. Play trying to escape. Aj, ne, kam máš tam toho dalšího? Mám tam zase. Oh. No dalšího! Teď máš nějakou... To? Nějakou... Kamo! Je to možný? To je nějaký štěstí, dala to máš? Oh. Štěstí? No. Já jsem to tam Benjamina. Benjamina? WTF? Ne! Okej, okay. Paul nějaký kámo, WTF? Kámo, koukej na mě. Dar! Jak jsi to dostal, co to je? Nevím, vzal jsem ti sekerku. Hej, ty jsi... Co? Já si říkám, že mi tady něco vychybí. Boha. Vážně. Ne, já to nemůžu vyskočit! Okej, no, tady mám nějaký lapis, který teda vůbec to ta... Super Bob, jo. Jo, vypadně, díky. Fakt jako nechci moment... dobře. Je liboštěně? Je liboštěně... NE! Vypadni, kamo! Ano! Míš přijde, že z toho dostáváme sami teda ty, zombíky, jo. Kamo, proč? Co máš? Nic. Co jsi dostal? Ukaž to. Nějaký tady lektvar jenom. Jaj, já úplně se těšil, že konečně nějaký dobrý věci. Zatím no však jako... jo pro mě, ale... Já mám teda jenom jako nějaký kaktusový arbor jenom. Já jsem tam nedostal ten... Já jsem tam zmizel spam point. Tak seš dement. Ale já jsem si ho tam přísahal dával. Jo, to známe. Kamo? No? Fak mi věř, halo. Jo, budu ti věřit. Server closed. Ono to spadlo. Okej, okay, moc se teda už připojil, ale lidi, ani se nedivím, proč se to možná laglo. Čuš na nás, na Hauru. Čuš na Hauru. Co to je? Já nevím. Prostě padá sníh, kámo, ale nevím, co to jako je. Nevím. Divný je to. Lucky potion, yeah! Ne, to nemáš mít, boha. Sláma, yeah! Sláma? Ano. Kámo, já jsem dostal další čokly. Ty si až sradu, ne? Ty máš tohle už? Máš takovou armádu, jo. Boha? Jo, oni tě zabijou. Kdo otevřil ten pitomej lucky block, když to nás spadlo? Já. No hej, kámo, já nevím, kam jsem se dostal. Tím, jak jsem tady skákal, tak jsem... What? Okay. Co? Proč jsem tady nahoře, kámo? Jo. Nádhera. Cože? Co máš? Nic nemám. Furt nic. Boha, já bych řekl, že se jak máme ty věci dostat z těch lucky bloků, nebo jestli je to jenom v těch ultra rare, nebo? Jump boost. To fakt? Jo, opět extrémně velký, kámo, ty při mě rozčil, než aby mi pomáhali. Tak to mě baví.
Ne. Okay, toho to já beru. Lidi, já to vidím tak, že bychom si možná na konci ještě potom otevřeli nějaký ty very, very lucky, lucky bloky, protože... Protože? Protože tohle je fakt... Na nic. Tady už jsem nikdy byl. No, tady už jsme byli tak dvakrát, třikrát dneska, no, pohoda, no. Jo. Uvidíme, je, yeah, exploit. Ne, jak se tam dostat? Kecám. Co? Aha, ok. Jaj, dobrý. Jsou taky ty klasické. Ne, vtáhni. Co pak tam máš? Nic. Ne! Kámo, ono mi to bejtlo. No, jeden je lucky a jeden je unlucky. Oba jsou unlucky, wow. Jo. Jo. To je nemilé. Kámo, máš vůbec nějakou zbraň? Já vůbec třeba. Já mám třeba jakože normální sword jenom, nic víc. Já nemám ani ten sword, takže jako... Kamene! Co? Nic. Co v tom je? Warrior sword, to je, a má... Kámo, on vůbec nesvítí, on vypadá jenom jak klasický kamenej, ne? A pojal jsem se do něho a jenom, takže... Jo, nějaký strange, pohodě. Kámo, tady se koukám, že to jsou nějaký extra lucky. Ale, no to jako nic, moc extra jako lucky mi to nepřijde, ale v pohodě. Teď to se nemůžu vymajnovat, protože na to nemám dostatečný... Diamanty! No to já ani slepičky. Nemám, prostě. Slepičky. Hele, další sword. Vůbec nevím, kámo. A jako dostal jsi nějaký sword, který jakoby by byl ten lepší? Víš, jaký myslím? No, jako takhle. Mám tam teda Health Boost 5, Defense 3, Strange 1, Speed 1, jo, ale taky, že by to bylo nějaká... To ne! A tak taky to není nic moc, jako, no. Prý nic moc. Takový ten zlatý střed, no. Jo, jasně, zlatý střed, aha. Hej, proč jsem připojil Bajan Canadian? Nevím. Kam, hej, já už úplně dolů, hej, jsi někdo úplně vzadu. Kam jsem se připojil určitě nějaký hacker. Ano. Já jsem vzadu, protože ty to furt tady dáváš špatně. Já? Jo, ty. Vždycky rozbiješ lucky block a spadne to. Cože? Ne, žádný děkuji, kámo. No, já jsem teď žádný neotevřel, že jo? Já ho otevřel teďko na hajzlu. Já jsem to říkal, vole. Jako bych to teď neřekl, vole. Dobrý den, jsme teda zase zpátky. Po další době. Po další odstávce. Ne, ale prostě já nechápu, proč to furt padá a jestli to znova spadne, tak já jako nevím, co s tím jako tady budem dělat, kámo. Asi tak nějak, no, jako. Co se tady sakra padalo? Aha, torčky najednou začaly padat, vtf. Jakože já furt jako čekám, že z toho padne nějaká dobrá věc, ale ono je fakt žádný dobrý, jako tyhle ty nový věci nepadají, já nevím proč. Padá z toho jenom ta hra prostě! No dobře, takže pojádem poklikám... Je, tady jsem byl už někdy. Cože? Tady už jsem někdy byl? Na tomhle serveru. Ano. What? Co? Cobweb? Aha! Kámo, Cobweb, který má na sobě Sharpness 6? Lol. Ne! Proč? Ten server má taky Sharpness, tak 6-7, no. No, to má teda. Je, ahoj! No nazdár! Čau, kámo, dáme se asi, kdy to spadne, já počítám tak 30 vteřin. Kámo, neříkej to. Já už jsem teda by the way na konci, jo, ale ještě tady koukám, že nějaký jsou lucky bloky, který jsou tady prej extra lucky. Tak to jdem otevřít, jo? Schválně. Jo. A jedním jsem zničil všechny 4, úžasný. Byl bych rád, kdyby mi z toho aspoň něco spadlo. Proč mi z toho nic nespadlo, kámo? Proč? Můžeš mi to... aha, počkat, co? No, já jsem se spadl až... Vendel, já nemám žádný bloky a já se nedostanu asi na druhou... Počkej, já tady se něco zbořím. A tady je lucky block. Tady je lucky block! Bum! Spadne to! Ahoj! Sláva, já jsem umřel. Jo? No. Tak teď dávám 15 vteřin, jo? Jako, počkej, kámo, říkaj, schválně. Jestli otevřeš lucky block a spadne to, tak už mě asi fakt jebne, jo? Hele, otevřel jsem dva, takže v pohodě. Otevírám třetí. O, dobrý. Je to v pohodě, koukám, že dám nahoru, můžeš, no, dobře. Co to tady je nahoře? Byla to skočila, že to spadne, ne, už to úplně vidím.
A já se prostě netrefím do tohohle pitomýho bloku. Takže já si tam dám asi spam point, nebo jako já nevím, co si tam dám. Hele, otevřel jsem další a furt nic, kámo. Geronimo! Je to v pohodě zatím, jo? Joho. Aha. Geronimo, rozplácal jsem se. Hele, já si tady dám omenu spaven point, má spaven... Do psí! Dobře. V pohodě. Ah! Zrovna tam spadnu, wow, najednou. Spaven point si dám tady dole. A jenom zkusím schválně otevřít tady... Hele, otevři... Jo. Počkej, otevírám, jo? Taky. Iron... A, dobrý! Iron otevírám. Ne. Počkej. Jo, dobrý. Mě už mám jeblo. Dobře. Hej, já kámo potřebuji pomoc, já nemám to, já snad nemůžu jak dostat, musím zničit ten diamant a to bude trvat věčnost. Ho znič, v pohodě. A, ale rukou. Ale to dáš. No, tak super, no. Já tady mám taky diamant a nemůžu kámo, zničit. Čum, jak zničím ten diamant a spadne server. Ne, nepřivolávej to. Dva. Zapomeň na to, nepřivolávej na to. Nepřivolávej to, teda boha. Tři, dva, jedna. Ne. A teď, ne, tak nic, dobrý. Jo, je to v pohodě. Jo, ne, ne, kamo, nešej na mě, fuj, uchylák. Uchylák, jo? Protože to nespadlo, tak jako, proto víš. Aha. Ne, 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 láva, boha! Vedle, ty jsi obědval? Dobrý, koně. Zase někdo koní klobásu. Jako já nevím, no, jestli to máme prostě... Nemáme na to štěstí, nebo já nevím, hele, kámo, teďko ty už máš jen poslední čtyři lucky bloky. Jestli otevřeš jeden a prostě se to zničí, tak jako už běž do nechci být prostej, fakt ne. A wow, kecáš? Prostě, wow. Fakt se ti vím, kámo. Dobře, wow. Tak jo, dáme to na sebe. A no, to bude zábava. Já teďko nevím, jestli je lepší. No, jako já myslím, že jsi vyhrál teda, no. Proč? Já nemám ani žádný sword? Mám teda, mám sword, dobře no. Takovýhle jednoduchý. No počkej, mám ještě tohleto, ale to v podstatě... Aaaa, tak počkej, beru zpátky. Co? Ne! Počkej, aha, unbreaking, dobře. To vůbec k ničemu mi není a no, jo, asi jdem, hej kámo. Asi jdem, lidi, jdeme na toho, jdeme na finální souboj. Dvou noobů, protože tohoto, jako já jsem očekával, že v tom prostě budou lepší věci, jo. Očekával jsem fakt lepší věci. Ale bohužel, nevím, jestli to je blbě nakonfigurovaný, nebo já nevím, stáhli jsme všechny potřebné soubory, ale prostě... Voila, jo, nevím, nefunguje to, je to prostě divný, no. Dobře, tak jo, jdeme se to vrhnout, pojď. Jseš ready? Počkej, já jo. Si ještě připravím takovou jednu věcičku taky na tebe. Jo, no. Ty máš tady ten poťák, no. Pěkně ses netrefil, no. Tak ahoj. What the f? A víš co? Yes! A víš co, já tady mám ještě 4 lucky bloky, jsem si nevšiml, hm? Ne! Jo. Tak dělej. Takže to neplatí. Tak dělej. Jo. O, aha, okej. Okay. Jo! Fakt paráda tohleto, fakt paráda. Koukám, že jako nádhera, no. Tak ještě otevři tam ty poslední zbylý, tam ty tři. Pokud to, ne. Ještě jeden. Otvírej to tam, počkej, já tam jdu tebou, co tam máš? Šup, šup. Kam? Aha. Jo. Yeah. Až jsem se z toho rozštěkal trošku tady. Já točím, víš? Zkus to respektovat, prosím, ano? Ne. Chápeš? Já tady k Vendalimu, víš video? Malinký moment, já vím, že jsi nejedla už týden, ale počkej, jo? Počkej, prosím. Vítrž, nevrč, a já tady ještě jdu jeden vydání. Nejdu asi, vole, nebo já nevím. Na rožeň půjde. Víš, co ti čeká? Koupil jsem tu tyč na kebab, hm? Dar. Najednou je sticha, to je zajímavý. Dobrý, ok lidi, dám si teda finální ještě jeden poslední zápas. Jo. Jo, děkuju kamaráde, děkuju, jo, jo. Jo, vyhrál jsem, woohoo. Tak jo, a teďko bez těch poťáků. Co? Co? Kolik jich máš ještě ty demente? Jo, vyhrál jsem, jo. Kde to bereš? No pojď.
Ty to bereš všechno, boha. Už nemám, vole. No tak spokojený. Takhle se mi to líbí, no. Víš co, tak ještě jedno, pojď sem. Jo, tak pojď. Já jsem měl málo životu, víš? Já mám míň HPek, teďko mám o dvě HPčka méně, jo? Tak schválně. Mhm, pěkný, no, takže já si myslím, že jsem vyhrál na plný čáře. Ticho! Vyhrál jsem na plný čáře! Tak. To říkáš tomu psovi nebo komu? Ano, to říkám tomu psovi. Aha, vyhrál jsem na plný čáře. Já jsem ani neutočil, a tak nevadí. OK, lidi, já myslím, že pro tyhle ty Lucky Blocky to asi skončíme, protože já nevím, no. Počkej, nech mě vejt pod! Ježišmarja. Zemlí, že to ještě nespadlo. Jinak to uděláme. No. Jinak to uděláme, kámo. Hej, dej si Game Mode 1. No. Dej si jenom ještě Game Mode 1. A mě napadlo, že bychom si mohli dát ještě jakoby, že bychom, každý bychom si vybrali, běž do mečů a vyber si jeden meč. Lidi, já jsem připravený. Ohoho! Nice. Jo, tak, jo, Tak jsme se jo, jsi vzal ten samej, že damage, jo, no. Ale tak největší damage, že jo. A no, víš co, já nebo, víš co, kamo? No. Já si vezmu ten slabší a i tak tě porazím. Sáska? O co? Nevím. Jo, dobrá sekera, ty krásno. Dobře, no. Tak dáme teda finální souboj teda s těma mečema. Akrát si dej Game Mode 0, jo? Jo, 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 no, malinký moment ještě. Já, je, jenom... já už to vidím, že... Ne! To jsme si neřekli, jej to pryč. Jo, já myslím, že to nevšimneš. To než ať jako víkám. OK, jdeme to, 3, 2, 1, pojď na to. Kámo, co? Já mám game mode, ale co? Já mám normálně survive. Co? Kámo, co? Dobrý, jak jsem vyhrál. Jsi takovej hajzlo. OK lidi, já myslím, že to bylo asi všechno pro toto videjko, doufám, že za videjko líbilo, pochopíte like. Pokusíme si příště vzít nějaký lepší Lucky Blocky, který teda budou konečně normální a nebude tady prostě problém s tímhletím. Ty vole! A no, snad už tam příště ty věci budou objevovat, jo? Uvidíme, jak to dopadne. Mějte se a zatím, tak jo, čus! Čus! We'll